Dobrý večer. Já bych chtěla povídat ani ne tak přednášku, jako spíš životní příběh jedné malé holky, která se narodila, bohužel, jako holka a ne jako kluk. Od malička jsem měla spíš takový zájmy, ne holčiči, já jsem dělala autíčka, stavěla jsem modely, líbil se mi víc šroubovák než kočárek. No a tak to pokračovalo dál, až jsem se rozhodla pod vlivem svého bratra, který pracoval na letišti Praha různě jako letecký mechanika motorář, kam jsem já za ním chodila do hangáru a jako nasávala jsem tu vůni dílny toho pachu, toho šmíru a voleje a no, nakonec jsem se teda rozhodla studovat teda tu techniku, bylo to SVŠ, obor teda matematika, fyzika a tak dále. A po ní, po absolvování této střední školy, jsem se rozhodovala, kam jít dál. Jednak se mi líbila architektura a jednak se mi líbilo to letectví. A šla jsem na to takovým způsobem, že architekturu vystuduju třeba kdykoliv, ale to letectví nezískám pilotní průkaz jinak, než že půjdu na vysokou školu dopravní v Žilině, kde součástí té výuky byla i získání pilotního průkazu. Šla jsem nakonec tam, získala jsem pilotní průkaz, absolvovala jsem to, vystudovala jsem vlastně leteckou dopravu a začala jsem pracovat v oboru civilního letectví vůbec všeobecně ve společnostech různých a jak to dalo i na ministerstvu dopravy a tak, jak šel čas, jak se měnili různě zaměstnání. A mezi jiným jsem se dostala i k velkému, jako k malému teda lítání v Aeroklubu Praha Letňany a tam jsem začala létat, uplatňovat ten svůj pilotní průkaz. Ale nikdy jsem se nedostala na palubu letadla, protože jsem bohužel byla žena. A v minulé době, nevím, kolik vás tady, když si to pamatujete, sice bylo uzákoněno rovnoprávnost žen ve všem samozřejmě, ale prakticky to nešlo. Prakticky to nefungovalo. Jakmile žena by chtěla jít třeba na palubu letadla, jako, ne jako ozdoba letuška, ale jako kapitán letadla, tak byly zábrany. Prostě nešlo to. A pokračuju teda dál, dostala jsem se na Aeroklub Praha Letňany, kde jsem absolvovala akrobatický kurz, ale až potom, co takový ty zasloužilí členové se přihlašovali do akrobatického kurzu, ale protože jim bylo z toho špatně, tak jsem se tam nakonec dostala já. Zbylo místo na mě, no. Takže tam jsem, vlítala jsem akrobaci, dostala jsem se až do reprezentace tenkrát Československé republiky a tam jsem zůstala i po narození toho prvního syna, kdy to ještě jako tenkrát ten ústřední výbor nějakým způsobem zkousnul. Po narození, když jsem čekala druhého syna, tak jsem zažádala o přerušení reprezentace, ale bylo mi po půl roce oznámeno, ať vrátím tepláky a to bylo tak všechno. Pak nastala taková dlouhá, předlouhá přestávka s mým lítáním všeobecným, ne, to jsem si ten diplom udržovala pořád, i když to bylo velice, velice obtížné, nebyly peníze, nebyl čas, protože jsem měla dvě malé děti, peněz bylo opravdu zoufale málo a lítání jako takový je velice drahý koníček, nebyl akrobatický stroj. No ale po 20 letech přišla mezi tím revoluce, což bych řekla otevřelo hodně, hodně prostoru všem ženám, ale i mně, protože já jsem rázem získala možnost pracovat na místech, kde doposavat byli vždycky jenom muži. Ráze jsem nebyla až ta druhá, ale začala jsem pracovat v zahraničních leteckých společnostech, teda v leteckých společnostech se zahraničníma vlastníkama, kteří preferovali to, ne že jsem žena, ale co umím, co dokážu. A tam jsem si vždycky říkala, když jsem vedla firmu, ta byla první, byla to vlastně první česká firma aerotaxová s proudovými letadly, že to by moji kolegové tenkrát, s kterýma jsem pracovala na ministerstvu dopravy, asi nedokázali. Prostě obětovat tomu tolik a dávat do toho tu invenci, to prostě v nich nebylo, protože měli tu cestičku vždycky nějakým způsobem zametenou. Já ne, já jsem si to vždycky musela vybojovat. No, zkrátím to trošku po těchto peripetích v různých letecké společnosti, jak všichni víte, nikdy neměli dlouhou životnost, to byly tak 4 roky a zkrachovali. Tak zrovna tak i já jsem neustále chodila od společnosti ke společnosti, ale naučila jsem se jedno, že jsem získávala obrovské zkušenosti postupně. Jednak i respekt v zahraničí, protože dostáváte se do kontaktu se zákazníkama, s partnerama, který mají stejný biznis jako vy. A získáváte si i svoje jméno.
tyhle ty zkušenosti všechny jsem potom zúročila při další mý, už jako bych řekla, finální letecký životní profesi, a to je, když po těch dlouhých 20 letech jsem byla oslovena manažerem skupiny Flying Bulls Aerobatic Team, což je skupina 4 akrobatických letadel, nebo byla tenkrát 4 akrobatických letadel, kdy odcházel lídr té skupiny a hledali náhradníka. Zkoušeli různý jako chlapce, akrobaty, a žádnej se nějakým způsobem neosvědčil nebo nedokončil výcvik, tak se nakonec vzpomněli, že ještě existuje nějaká Máchová, která kdysi lítala v reprezentaci, asi to možná ještě bude umět. A oslovili mě. Já jsem si říkala, no to je nabídka, která se prostě nedá odmítnout. Obnovila jsem si veškeré kvalifikace, naučila jsem se znova, teda ne, že naučila, ale obnovila jsem si ty návyky kolem pilotáže a začala jsem s nimi letat a můžu říct, zažila jsem 13 překrásných let jako vedoucí, jako lídr akrobatické skupiny Flying Bulls Aerobatic Team, kde jsme se stali několikanásobnými mistry světa, protože nikdo na světě nelétá to, co my. Jsou to takové prvky, které teďka vidíte vzadu za mnou, například tohleto je zrcadlo, kdy v přemen zrcadle, kdy těch skupin, které tohleto umí, není příliš mnoho. A pro mě, jako pro ženu, to bylo ještě o to zajímavější, že neexistuje na světě žádná letecká skupina, podotýkám civilní, u vojáků trošičku jiná, kde by byla vedoucí žena. To jsem byla jenom já a ještě k tomu podotknu, není to žádná krasavice inteligentní s dlouhými vlasy, ale prostě normální žena. Já když jsem vystoupila někde po vystoupení z letadla, tak se divili, protože tam nevystoupil žádný svalnatý muž nebo krasavice s dlouhýma vlasama a vystoupila normální ženská, který by si nikdo na letišti jinak ani nevšiml. Já vám děkuji, ani jsem nečekala, že takovýhle moje přiznání bude mít takový úspěch. No a říkám, ještě s touhletou skupinou jsem prolítala celý svět, včetně teda arabského světa, kde je to o to pikantnější, že několikrát jsme navštívili i Saudskou Arábii, kde jsme teda létali i pro ty nejvyšší šejky, byli jsme pod ochranou korunního prince, tak to asi díky tomu prošlo. Ale pokaždé, když jsem tam viděla ženy, jak jsou tam ušlápnutý, jak jim není dovoleno vůbec nic a jak v těch očích prostě vidíte, že jim utíká svět a oni to ví. Říká se, oni se v tom narodili, jim to vadit nebude. Není to pravda, jim to vadí. Vadí jim to a vadí jim to moc, ale nemůžou s tím nic dělat. Takže to je taková malá odbočka jenom k situaci žen a o to se musíme snažit víc, tady prosadit se u nás doma a ukázat světu, že i ty ženy mají na to, aby mohly vystřelat takovouhle skupinu, jako je tato Flying Bulls Aerobatic, ne Flying Bulls, to může být cokoliv, jakákoliv jiná skupina a pokračovat dál. Jinak takový to moje... Rezumé z tohohle toho všeho světa je, že vždycky je před váma nějaký cíl, nějaký sen, za kterým se vyplatí jít i za každou cenu, obětovat tomu všechno. Nejenom rodinu, ta rodina přináleží k vám, takže není to obětování rodiny. Vy jste součástí rodiny a ta rodina jde s váma. Já mám dvě malé děti, no měla jsem, teď už pardon, už jsou to velký synové, ale vlastně celou moji leteckou kariérou ty dvě děti chodily za mnou. Pořád jsem je všude měla na letišti. Vyčítali mi, že co to mají oni za děti, co jsem za matku, že vláčím děti po letišti. Ale bylo to perfektní, ty děti byly mojí součástí. Ne, že jsem je vláčela, já jsem prostě šla a oni šli se mnou. A myslím, že jsem je vychovala velmi dobře, protože když se podívám, neměla jsem s nima absolutně žádný problémy v pubertě nebo někde. Jsou na vynikajících postaveních, uplatnili se v životě, je to fajn. A je třeba, jak já říkám, je třeba neustále se dívat dopředu. Využívat i těch negativních zkušeností, které člověk měl, třeba v těch minulých zaměstnáních těch bylo hodně, kdy jsem musela kolikrát spolknout právě takový to opovržení, že ty seš jenom ženská, ty si dej pokoj. A jít dál. Prosadit se. Říkám, za každou cenu, to nedá se říct, za každou cenu, ale se vším. Se vším, co k tomu patří. Neustále se vzdělávat a když vidíte, že jedny dveře se před váma zavírají, když končí nějaká kariéra, nic se neděje přece. Jdeme dál, otevřeme dveře druhý. A tam zase se otvírá nový svět, nové cíle, nová hora, kterou je třeba slézt. No ale k tomu všemu je třeba dvou věcí. A to je neustále se vzdělávat. Nikdy se nebát, jít za tím cílem a používat hlavně ruce a hlavně hlavu. To je, k tomu všemu je důležitá a pokud tohle to používáte, budete mít i to svoje sebevědomí,
postupovat dál a nevšímat si toho, že někdo se na vás dívá skrz prsty, že jste přece jenom žena. Naopak, naopak jste právě žena a vy to umíte, vy to dokážete. To je tak asi všecko.